Ah, tá bem. Chopper is inbound. Extraction of cargo now in progress. É o Elking. Rogue agent down. Jeden je nahitovaný jak svině. Dodělat ho jenom. Division affiliation has been disavowed. You are now marked as rogue. Alert. A member of your team disavowed the division. Your team is now marked rogue. Jsem full, tady ještě nějaký loot, kdyby někdo chtěl. Tady agent. Bacha, bacha, bacha. Bacha druhej. Už musíme vydržet, ty vole. Musíme uhlídat. Taky zkusil ty půl minuty poslat a jít do hajzlu. Bacha, před náma. To nemůžu hodit waypoint, ale je před náma přímo. Za tou ještěrkou, tak jak jsou ty zábrany, tak za těma zábranama. Underway. 15 seconds. Oni to ale vemou, víš co? Bacha. You
mě to jde ukrát jako. Pickup secured. Když už můžem. Když můžem. Plánu to sundat, no ale to vyběhám. Teď musíme dát prostě. Jeden down. On ho půjde zvednout. Jsou dva jenom. Kýkaj. Jsme zahnat prostě. Agent on your team is down. Requires assistance. Zelený, no, to je na píču. Tady jsem taky dostal modrej, no. Tam bylo něco pěkného už. Nějakou nejbližší zónu. Tak to ubráníme, tam je to docela dobrý. Je to škoda.
taky růty. Počkej, ještě asi povyházím. Jsem plnej. Tady na zemi byli normálně. Tak bacha, jí vole, nezabiju oni tebe, jako víš co. Jdem do hajzlu. Bacha. Bacha. Bacha, tady jsou. Myslíš, že až v pondělí jako jo? Aby to nevypli zítra po obědě, bo. Jako nevadí, jo. V tom hráči, bacha. Ty nás budou chtít sejmout. Nebo už. Jen do vás najpravo. Jen zádu. Bacha, máš ho za zádama jednoho. Bacha, vole, se zdravej, vole. Pojďte zpátky, ne? Teď už tam jakoby nejsou, jo. Agent, I am inbound on your position. Jsou to ty hráči. Jdou po nás. Agent, I am inbound on your position.
že tady je se mnou v tom. Randy Bacha je tam s tebou v tom kamionu. You've got a bird inbound on your position. Agent, I am inbound on your position. Jo, jakmile se dostaneš k tomu vrtulníku, tak ti bude chtít fungovat. Extraction of cargo now in progress. Extraction operation complete. Entering a contaminated area. Let's get this job done. What are you doing? Bacha, ať to nevybere. Koukám, no. Já možná. Tak jako víš co, když se mi tam nasere, vole. Čurák debilní. Přišli jenom. Exiting the contaminated area. You gonna buy something, huh? To stejně zítra to končí, veď, takže... Go try out your new toy. Biohazard warning. And too challenging. Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. Warning. Now entering dark zone. Běžím za tebou.
go, man. I'm ready. Shit. What the hell are you doing? You ain't got a chance. Let's light him up. Shoot him out of there. Don't let up. Zajímavý, že z nich nepadl žádnej loot, tyvo. Používám do snajpera vybuchovací. No jasně. No. Jsou tam hráč. Dva jsem zahlí. Je tam hráč.
Mám full, no. Chtělo by to, to jít odezdat. Tak se zastavíme ještě v tom, normálně. V safe roomu třeba, ten je odsaď 0,3 kiláku. Před náma probíhali hráči. Minimálně jeden. Jo, ale já jsem plnej, zkusím ale vyhodit nějaký zelený a vzít ten modrý. Tam normálně půjdeš do toho, podíváš se na zelený a buď ho rozebereš, nebo ho jenom rozebrat. No.